Ne, nepij Nexa, vole, nebo tam za tebou přijdu, vole. Doloubím ti letěnky, posílám, počkej. Dostaneš raketu do prdele, vole. Kde to ti třeba poslal letěnku, na jakou adresu daj mi, pošlem. A kam letíme do dovolenou? Nevím, tak nevím, povedal, že jde za mnou, tak já mu pošlám letěnku a jdeme tak kde na pivo. Že si mě furt tady bere do huby, vole. No, začneš pít východňárom, uvidíme. Nivene. Tvoje, tady je to celý ohnivý, jo, ne? To skoro skončí pod stolem, si zahráme hru. To zase jak liška. Ty je ten hezkej. Tu je na místě. Jo. Ale mě tam nevydrželo. Pěkný ptáček. Tak jsem z toho nehodný to ajma. Ne, narostlo mu něco? Pervo. Takže že křídla má větší. Se evolvoval se. Jo. Autista oceán. Je čo za oceán? Autista oceán. Ova chce hrát jenom se mnou, ty vole. Neboj se nás rube taky. Jo, okay. Já celou dobu jsem ohnivej, ale mě moc nebere. Jenom třeba snaku zapalení na sobě. Co se evolvuje, kurva? A stěli jsme to. Žádný evolve nebude. Jo vole, ty vole, kde je vole, tam vole. Ideální boss nikam moc nechodí. No právě. No, zase to nebylo. Jo, já jsem si teďka podržel, víš, ty stagger kouza jsem si podržel na něho. On to čekal. Předtím jsem já neměl přijde první věci. Kam jdem? Labka? Tě, i té mi časti upgradujeme tyry jednotku a vyššie, keď dostanem té dvojku asi nakupím tie legendárne, no ako tie legendárne itemy, té dvojky, tak to viem prepísať, nie? Z tej dvojky, ale dá mi to rovnaký level, alebo to musím ísť? Jeden level teda. Jeden level? Když do té dvojky dáš té jedničku, tak ti to dá jeden level. Když dělá level 15. A asi ho to. Takže samozřejmě. No na co potom tam budeš mít tu jedničku, na to budu na truhle. No tak dám to takému jinému cháru, ne? Ještě je klas? Čo? Ještě loknu ten na klas, ne? Robarda a tak dále. Každopádně já to mám v truhle, vole, a čumí mi to tam, vole, a mám to tam zkrátka na výstavě. Tak bude to prerobit. Já to vyhodil. Au? Takový památeční, níž. Nandal pěkně, ty jo. Já jsem měl už 25 snaků toho ohně na sobě. To jako 18. Zajímavý názov oceánu, autista oceánu. To je tak dobré. Pěkně se rozohnil. Táček, a ještě lítá. To zabíjajte toho Fenixa, tu lišku? Ne, to je Fenix, to je něco jiného. Tu lišku zabíjajte? Ne, Fenixe. Fenixe. Tak jo. Děti to mají rádi vtákou, Fenixou. Jak tam je skočil takový kráter, vole, pičo, vole.
Myslím, že čím máš na sobě více staků, tím více dostáváš ohnivý dymit, se mi zdám nic takového. Uletěl? Aha, jo. A. A potom se nám zrušili ty ohnivé staky, no. To je dobře, no. Tak může začít znova, viď. A už není Evo vnuty, ne? Není. On se vždycky rozehřeje a schladl jaksi. Tak, běžel, teď on zůstane na místě. Popnem učku! Takže chvilku musí být mrtvej, ty vole. A, chtěl jsem hodit ten granát. On se na mě rozběh normálně, vole, na féra po dvou, vole. Písničky získávám na co? Za questy? Různě. Za questy, pak za strohu. Yes. Ahoj ptáčku. Tak jen kdyby nespadl ten sloup ještě drž. Tak kdyby úplně tu trofej, ne? Prostě přijde ta postava, urve mu tu hlavu, ne? A strčí do kapsy. Vždycky zaklínáš, kde s tím malým pižlakem, jak vždycky vytáhl.